Hey Siri. Ne, přestaň ti. Weather in Brussel tomorrow. Tak a zase cigánská angličtina. Weather in Brussel tomorrow. Ahoj, jmenuji se Stefan Pongo. Jsem obyčejný chlap, pracující šofér. Bydlím ve Velké Británii, mám i britské, i české občanství. Ale hlavně jsem pořád Rom. Já rád používám té kategorie nepřizpůsobivý a definuji si jako lidé, kteří odmítnou nabízenou práci. Měli bychom ukázat celému světu, že pracujeme. Na Facebooku čeští Romové začali shromažďovat stovky fotografií dokazujících, že jsou zaměstnáni. Tobě je málo práce, protože podívej ještě, co děláš. Musím reagovat na to, co se děje. Co to je za život? Já už toho mám dost. Vnoučata jsou tady, nám se máš věnovat a ne chodit nahoru a sledovat Facebooky. Rozhodl jsem se tedy, že založím neziskovou organizaci. Táta to udělal tak, jak se to má dělat od začátku. Udělal to oficiálně, především a transparentně a hlavně ve velkým. Ty peníze tyhle si vidí rozkradu. On je takovej člověk, co neví, co je práce a rodina. Jivinko, řekni mi, chtěla bys si tady žít? Ne. Důvod? Ne. Ale důvod? Ne. Čím víc nás bude, tím víc lidí bude spokojenějších v romských osadách na Slovensku. Mým cílem je, aby Romové měli práci. A vohol se. Je to prostě takový malý plamínek. Já nemám slovo. Opre! Roma! Tak, Mindrište, prosím.